Kleta, Petr Kopštajn. No, prostě i to že nám to okomentuje, tak to slyšíme. Teď se prosím tě mohli bychom komentovat, když jsme dokázali. Kam jsou výkany? Jo, my ti tu chvilku dáme a už jsme připraveni na to, jak nám řekne. Provádějí ho. Yeah.
Petr Kopštaň nám ještě zamával. Můžete mu už teď mávat, zvednout ruce, dejte mu najevo, že se vám to jeho vystoupení líbilo, on potom po dráze pojede zpátky. A se pomalinku budeme koukat ve sledná čísla 48, byl po náročné rekonstrukci zalétán v červnu roku 2017. Větroň letá v zajímavém zbarvení, jak jen letal tento typ.